Jáž tam byl 11. díl série Solis, tentokrát tady máme tu misi, kterou bohužel mám celkem i rád, ale bohužel ji musím hrát přes jeden jediný účet. Tato mise je prostě jediná, kterou nemůžu bohužel si odemknout, tak jsem si musel odemknout přes módy, který jsem uměl. Když tak vám napomínám, že máme bohužel 3 vojáky, to je ten pilot a 2 dementy. A je tom Brennista, to už nepočítá, nevím, co, s ním, co se s ním jako má stát. Ale tady je úkol prostě ne. A ještě mají taky trošku jinou výzbroj, než by měli mít. Že ten idiot má Stena prostě. A to je taková akcička netka na začátek. Počkám, až vyjdou doma ty idioti, abych si mohl vybrat typ munici. FIRE! Vyroste. Neskořej. Už uhořej, dementi. No. On mě nestřílal. Takže to je když takový troll, že vy střílíte a ty auta spadnou. Přes mají takovou zábranu. Aleluja. Aleluja. Pak bylo lepší, když zablokujete tomu haklovi, aby se klan dostal. Ten se není strašný. No jo, hoří. Idiot nestřílí radši, tyhle. Mu náboje, já pojď nemám. Mě to nevybouchne až ke mně. No mi to ty náboje mohly stačit? Tak mám tady puškových nábojů, v tom mi to dalo 30, jenom to je hovno celkem. A to teďka udělám tím, že to trošku vystřílím. Víte, tady jaký bug u toho těch tří jediných jedinců, že jsou automaticky nabitý a z nich vypadá neautomaticky zbraň, když jsou prostě ve vozidle. Doufám, že tady neztratil mušku. S ním ztratil. Upevnění. Upevnění level, ty vole, Dunkirk, ty vole. Aha, dobrý, že jsme sniper. Ano, my se přechytám, že já bych se asi řekl. To by bylo automaticky kopat a přelba byla jenom na šrapnely. Ne na to, aby odhovala tomuhle tomu výstřelu. Z nich pár si dnes zabít. Asi pár zabývat těch sraček. Těch kulometrů. Are you fucking kidding me?! Bude 1% nebo kolik to ukaz má být. Tak dobrý. Že jsou oni zabity špačkárny, protože jsou tak otravní. Musela mu trefím to, ten kulomet skurvený. Polovina, tak ještě 2 rány minimálně další. Up. Ježišimaria, ty seš amaté. Chtěl bych lítat jako kaskadér. Jsi dostal ven? No, ty seš možná ten spam byl spamnutý. Poslední náboj, kámo, poslední náboj. Ještě je blb. Ještě mám 14, mám ještě co něcový zásobník a pak zbytek. Dobrý. Má ten nový, má ten pilot už. Myslím, že opom to byl bajci. Jako čuráček. Kolik mi zběre náboj? Aha, jsem to ještě nevystřílel. Dělo, já mu trfím zase to dělo. Nebo teda dělo, ten kulomet. Takhle to bude na 4 rány. Trefitelný. Tak ještě pak na jednu určitě minimálně. Hup. Že pojďte tu špačkárnu, to je pak otravný. Ježiši Maria. To zase mluvu tady, tak je přesnější. Tak hotovo, dobrý. Kolik mi zbyde nábojů? 7, dobrý, se sebe hodit. To se vystřelím tohle, aby ty retardy vylezly. Hup. Zdrhnu. Pilot, že má web. Jsem mi ten Sony, ne, ty vole snad. Čili je ten, že to má náboje. Pro mě. 208 nábojů. No taky ten, je to, co si vezmu, ale se mi to ta hra dovolí. Je to hovno, fuj.
Když bych měl nějaký mod, tak dostanu hlavu a jsem automaticky dead. Kam míříš, prosím tě? Kam míříš? A mířím sem. Hej, on ten debil nemíří nikam. A ten debil míří úplně do prdele prostě. Jako fakt oni o mě vědí, já si mi prdel. Budu mít granát, budu mít granska. Nejde se tam musí odsrat. No, idiot mě vidí taky úplně někde jinde, než bych měl. Ježiši Kriste. Hej bro, nemáš ani tu skurvenou opětovanou palbu, tak proč o ní otáčíš? Nejlepší je tam, že on může jenom zepředu na mě střívat. Tady druhá motor. Je dole, tak jedna se rozsekala. Je to tak, už tady bylo, ten idiot jsem tak rozumím, že to ještě Němci neuklidíme. A dobrý, další MP, jsem tady čtyřka down. Tak dobrý, další pohyblivci. To jsme takové, to je prostě skoro celý letiště už. Co děláš na mě prdel, než je chcípneš? Já tě ale potřebuju. Já tam ani nedostřelím, super. Že omezený dohled, nebo dostřel. Na druhou stranu, ježiš, ty si hňu. Takže se to neodrazí tak daleko, no vlastně. Ještě do toho, to se mi líbí, tak. Já jsme na letišti, super. Mě nestih. Zabudu tohle, že to no tak, to mám první čas uknout. To je B3 dokonce. Mám granska, jakby ještě jednoho. Počkej, jsem značil to druhýho, ještě už navíc mám ani náboje, skoro žádný. Oni jsem dost slyšet. Tak. Mám 24, to je takový nejsilnější granát. Značení. Že se to odrazí nějak demilně. Are you fucking kidding me?! Idiote. Ještě demant. Žil mě nevidí naštěstí. Idiot. Ještě demant prostě. Prostě demant se jak nazvat nejde ani. Ještě on to hodí do nějaký prdele. Když mi to ukazuje, že to tam dohodí, ty vole. Musím jít za toho tanku, super. A vykurvit je. Já tu jednu potřebu, ale... Ježíš, má kolik vás těch fízů vylezne ještě. Tak mi ten idiot teďka uvidí a prostě zabije mi na poprvý. Nebo prostě na first try poletí, k čemu nevidí. Ale nechci střílit přes to. Čemu tak směje? Co, kolik vás ještě vylezem, už to sere. Zkuste zase hodit do toho drátu, ty demente. Ula, takový nejdi nebyl! Sračko, vole, to je seru na tomhle misi snad. A neseru na tom ještě jedno dementa. A proč je dement mě najednou vidí, ty vole, co to je, jako? Jdu zpět. Protože jsem je konečně rozkurvil z mrtvě skurvený. Tady týpci vylezli. Ty týpci naspavnovali snad. Já ho nevidím, tamhle. Asi jdu pro tančík. Který z nich má náboje, tenhle ten má náboje, myslím. Nějaký jenom.
Ale bohužel máte jeden háček, který vývojáři připravili. Řeknete si, je mám tank. Tady je omezený. Tady je ten tank omezený. Nebudeš střílet? No to si se mi děláš kozy, ne? Ty vole, co to bylo teďka jako? Ty mě taky trefíš, ne? Dobrý, hotovo. Není on tak rozstračkovaný, dobrý není. Já teďka jdu, jako si dobít to letiště. Takže můžu. Hodilo by se spíš dva, ale... Já nám náboje, super. Mu dám pěstěvku. Doufám teda. Jevaj! No hotovo. Nastup sem. Ještě jen 100 nábojů, jo. Jen 100, jo. Řekaj, v tom je bedna nějaká. Čekaj, tady má náboje ty. Těžko kulometrý. Jenom jednu stavku, jo. Já si zemlou prdel. No tak aspoň žádná stavka, to nabití se hodí vždycky. Tankisti profesionální. Up. Udělal něho nezabit dementa. Další motorka, buzerativní. No ty! Jo, já si čítal toto rozbiju. A to byl prostě tam při toho vzadu. Čekaj, jak to udělat. Vím, že mám dost tak paliva. Já to můžu dělat takhle, koukejte. Tak, to můžu použít hečko. Ten debel mi zničí auto, super, další auto už. Je do prdele. Když mám letecká oproti obranu, je v prdele. Dobrý. Ukáz. Odhaleno. Jasně. Up. Jo. Všechny mám teďka všechno jeden litr, super. Ten se sežírá celkem rychle. Super, že to zdechlo. Musím tady. Mohu buď připraven pálit. Mu to radši nabiju tomu idiotovi. Já mám bude střílet po všem. Jdeme po tom, co má. On se sem nějak. Mě to tady obejde. Už jsme se to trošku ulehčili tím, že jsme odstřelili tohohle idiota. Ne. Pokud to nevěděl na ty jezdičky. Takže idiot bude střílet prostě. Demen, ty víš, že někoho nezničíš. Aha, od kdy zdrháš? Myslím, že jsi šlokej na tom městě. Dělej ty vole, že sereš. Ježiši Maria. Tak. To si se mi děláš prdel, ne? Týpek prostě přežije na tom, že má srdce socele, ty vole. Aha, týpek. Já 6 nábojů už jenom, co si bych fakt něco udělal. On je ten opancéřovaný, aha, on nemá pancíř. Dobrý. Ale idiot se vrací. Psrávání. A on tam hloklej. Jsem mu pomohl. Aby nebyl hloklej. Ještě, že on může nabít na 6 dvě věci naraz, když tam je sám. Tak se jdeme dostat dovnitř, že jdu připravit pilota, debilního. Pojď. Pojď sem. Takže tady je taková speciální krabička, tady jsou svý granáty jenom. Vidíte ji tady tu?
to můžu bez výstřelu, těhle ty dva můžu zabít bez výstřelu. Nemůžu. Já se vystřelí jednou prostě týpek. Takže může. No, ten týpek mě vidí, ču. Hraje jako bukake. Haló? Střílej, prosím tě, střílej, Ježiši Kriste. Blbečku, ty vole, ty jsi fakt blbej, ty vole. Má 200 radši, vole, to jsou, a to jsou průzkumné jednotky. Aj, scout helmet, prostě scout, tady jsou scouti, byli zakonit. Čekal jsem si, že myslel, že se to otvírá tím systémem, ono se to neotvírá systémem. Čili jsme tady dveře nebyli. Proč moc? Ne, dementi, nebo ne, jak může aby kaké. Je to jen tady pomožím granát. Granska. Jak krásně letěl. Aha, zrovna jsem trefil. Haló. Můžu ho zabít, prosím, a nechávat mu. A můžu mu přestat nechávat, ty vole. Spermie jednu tam, ty vole. Mě vidíš, že děláš ty země kozy. Že mám ty životy, a víc tak. Zregenerovaný tak. Zdeke. Jako fakt. Kde je ten demant tady? A týpek mě vidí přes ty, přes barely. A pěkně zacouval. Co děláš, ty vole? Hej, co dělá? Co to je? Aha, týpek si myslí, že to otevře ze zadu, aha. Abych neřekl. Jsou posledních 5 vojáčků tady jenom už. Největší demant. Že mi viděl, já jeho ne. Dědečka, dáma. Rozbiju hlavu. Takže prostě to si myslím, že tady je palivo, to jenom na hard. Dobrý, je sračkovaný. To je náš Junkers. Kde ten diamant, máma? No to odemkni to, prosím tě, nějak. Jak? Sedni k tomuhle? No, s ním prošel, prostě se neptáš. Ty vlastně, ty sračky, to tam jenom jeden náboj. Tady ti úplně jeho hovnu. A to je snad nerozbitý. Spoilnu. Ten týpek náš odletí, ale bohužel můžu za ním vystartujou ty vole. Dva Messerschmitty a pak tam jako jeden bude jako bejtící. Jo, ten demant tady. Ty vole, tady. Máš na guide systém dobrý. Budeme mít za sebou jednu z nejkencrovatějších seznám epizod, nebo prostě Briti jsou prostě největší kancíř pro mě. Tak už to je v pohodě, pak nás čekají Amíci jenom a Němci. Pak bonusové mise některé. Budeme bránit. Já se s tím si budu hrát, no já mám to dva náboje. S tím si hrát nebudu muset. Na tomu byla radši tu hvězdičku, takže ten nebo by pak střelil po všem. I kdyby byl mrtvý, tak byl ještě musel rozstřelit. Přijde do prdele, když se
Že je to naskriptěný a to. Myslím si, že to sejme. Když se řeknete, je to easy. Jenom prostě nadletí. Piču. Tady týpci budou buzerovat, kurde. Pilot, velká moucha. Teďka druhý dement. Je tady, tady se stojí k tomu Němci, se tomu stavujou. No to je double kill asi dement. No. Tak. No a ten nebyl jsem všichni vysypat, koukejte. Vidíte, dement už si je zabil. Zabil si sebe, teďka spadnu prostě. Pe. No teďka se zabil tohle dement. Vidíte, jsou ty německý posily těžký. Takový teďka dement prostě se nemá jak tam dostat. No už se zabil. Up, on už je po haklu. No já tam nevidím! No tam je sám do prdela, protože mu zabít tu pumu hlavně. Puma down. Já se to přemýdělej. Nechci dělat znova. Nepostřívej je. No tak to si ze mě děláš prdel, ne? Ne, kurva, ne, uletěl. Už jsem se trošku sklidnil, jdeme na to. To se tady vlzná, že já si to ještě sejmu. No. Ale dobrý, tak možná by se tam napsují skurvil, tak může jít znova. No tyhle ten kreten si prostě může vzít třetího se nebo druhýho se, aby to kolem, aby to střílel. Prostě retard, jak nazvat nejde. Doufám, že bohužel teďka mi rozstřelili. Víte, na to jsem se radši vysral úplně. Že už jsem trošku, že mi to fakt nebaví. Ty vole, kdyby se rozbil o jednou, ty. Vole, kdybych se zechcel asi. Takže to nezničíš. Nevím, na to velk. Prý tenhle ten dívek na odvaltiny. Nikam. Tak možná jo. No dobrý, to vybouchne. A to je kolegové dva. Asi jim. A to tady by oni. Dva Messerschmitti jsou dva. Nebo si nikoho nezabil, dobrý. A teďka zabije, protože nemůže jet prostě dál. A jdou ty posily další. Ale jestli se zabije zase ten retard. Něčím oni vysadí a ani nepojede. Zase mi děláš kozy, ne? Čus? Ne, Pumo, buď hodná. Dobrý. Přebíj to, dělej. Zabij tohle dementa, ještě dělej. Ty mi děláš kozy, ne? A teďka nikam neletíš, kámo, jdi do prdela prostě. Yes, ty vole, konečně. A ty pak se radši vylez. Yes, ale lidi, konečně se mi to povedlo. Konečně! Jsi mi rozkurvil, ty vole, celou rozmrdanou armádu, ty vole, tady rozstřílím všechno na sračku. Ale to nechci. Jo! Kurva, konečně, ale máme tady konec 11. dílu, kde se reslenžilovat, a čau čau. Ty vole, konečně, ty vole. Konečně. Já jsem to nevěděl.